Přestávám všemu věřit. Fakt. Protože cokoliv, co se zdá jako nešťastná shoda okolností, vlastně je nebo může být ve výsledku jen součást marketingové kampaně. Jak jinak si vysvětlit únik videa ze hry Destiny jen několik dní před zahájením veletrhu E3 a následné spuštění alfa verze z těch úplně stejných kulis, které byly ve videu k vidění? Asi nemá smysl pátrat, protože tuhle pravdu se stejně nedozvíme. Podstatné ale je, že jsme si díky tomu mohli novou multiplayerovou akci od tvůrců Halo vyzkoušet a také shrnout naše dojmy na pozadí námi natočených záběrů. V první řadě je nutné připomenout, že alfa test Destiny běžel exkluzivně na PS4 a vývojáři moc dobře věděli, co dělají. Nové konzole jsou dostatečně výkonné na to, aby dokázali prodat i vizuální stránku věci, která se v případě této hry pohybuje svojí kvalitou možná až neskutečně vysoko. Bez křečovité snahy stylizovat hru za pomoci obvyklých nástrojů působí reálná grafika díky osvětlení a povrchu planet velice svěžím dojmem. Paleta barviček nás posouvá směrem k futurismu, naproti tomu zrezivělé kulisy připomínají, že se pohybujeme na troskách lidské technologie. Dohromady pak tvoří Destiny překvapivě působivý celek, kterému sekundují i drobnosti jako minimalistický had, detailně zpracované zbraně a hlavně dramatické mraky na obloze. Kocháním byste toho ale v Destiny příliš nedosáhli a po vystřízlivění vás tedy čeká vlastní akce. Na úvod se sluší říct, že Destiny vlastně není bůh ví jak obtížnou hrou a jediným drobným zásekem byla strike mise, tedy zdejší obdoba klasického MMOčkového raidu. Vedle toho na vás čekají drobné mise, boss fighty a také PvP souboj, ve kterém nakonec uplatníte úplně všechny nabité vědomosti a schopnosti, ať už ty vlastní, hráčské, anebo vámi vybrané postavy. Na výběr toho v alfa verzi nebylo příliš a rozhodně se rozlučte s tím, že byste si vlastního vojáka jakkoliv pečlivě piplali. Předpřipravené sady obličejů a účesů mohou někoho možná až urazit, ale nezapomeňte na to, že se po většinu času pohybujete s helmou na hlavě, takže na tom ve výsledku ani tolik nesejde. Co se týče zlepšování schopností, ani tady nevystrkuje Destiny hlavu z písku nějak vysoko a téměř veškerý postup se děje automaticky. Zvyšují se základní atributy vašeho vojáka a odemykají nové dovednosti. Jde o umění zacházení s granátem, boj na blízko a superútok, s tím, že se třídu od třídy tyto dovednosti lehce odlišují. V zásadě jsou ale rozdíly spíše kosmetické a podle kluků, kteří tuhletu hru hráli poměrně dlouho, tak nemají na hratelnost valný dopad. Polovičatě se to má i s nepřáteli, kteří zůstávají bez ohledu na odhalení několika z nich skryti pod rouškou tajemství. Po hraní alfa verze můžeme hodnotit nejprve rasu Fallen, jejíž zástupci působí jako obvyklí vojáci s puškou a štítem. Porazit je není nic moc složitého, i když se před nimi musíte mít na pozoru a k souboji s více jak jedním kapitánem přistupovat maximálně obezřetně. Trochu jiným způsobem pak probíhá boj s armádami druhé rasy, Hives, kteří sází spíše na kvantitu a během chvíle vás zaplaví hned několik hmyzáků. Po chvilce nebudete vědět, kde vám hlava stojí a musíte se mít velice na pozoru před tím, když se na scéně objeví kouzelník. Je to letající jednotka se silným magickým štítem, která vás v souboji náležitě prověří. K tomu, abyste se mohli bránit, nabízí vývojáři hned několik druhů pušek, samopalů, kulometů, pistolí a třeba raketometů, s nimiž můžete na mapě řádit jako černá ruka. Vedle toho uplatníte také zmiňované granáty a superútoky závislé na vybrané třídě. Warlock může po soupeřích vrhat kouli čiré energie, která při výbuchu smete hned několik nepřátel najednou. Na druhou stranu Hunter vytáhne zlatý revolver a 3 ranami zprovodí ze světa téměř jakoukoliv potvoru. Destiny v mnohém připomínají klasickou MMO hru. Z dosavadní zkušenosti ale nevylučujeme ani hraní solo, což se samozřejmě netýká raidů a PvP soubojů. Řeč je tedy spíše o průzkumu herního světa a plnění příběhových misí. V alfa verzi byla k dispozici jedna jediná a šlo v ní pouze o odhalení hnízda Hivů, tedy nic moc objevného. Další mise, nepřátelé, výbavu a prvky hratelnosti odhalí až plánovaný beta test, který se uskuteční v létě. Stejně jako alfa verzi jej budeme pečlivě sledovat a už nyní jsme zvědaví, kam se Destiny za další měsíce posune. První dojem není rozhodně špatný, pravděpodobně se sice nedočkáme žádné zásadní inovace žánru, ale jako celek má Destiny nakročeno poměrně obstojně.